Čau to lidi, tady Gonzos. Vítám vás s kamarádem Tobim. Game of Scoot na střeše. A tato je moje koloběžka. Tak jdem na to! Teď. Lidi, jdeme no food, zadávám no food, jo? Takže koukejte. Nevím, jestli si to můžu uznat. Jo, uznáme si to. Jo, já ti ho uznám. Uznáváš si to? Jo. OK. Tak kamarád jde na to, co jsem zadal, pojď. No, krásný. No tak kamarád zadává, myslím, že říkal bunny hop. No nevím, jako jestli to byl bunny hop, ale uznám mu to. Uznám. Kamarád zadával bunny hop, tak jdu na něj. Tak ještě jeden pokus, Honzo. Já nevím, jak se mi to nepovedlo, Ale ještě, kteří mě věřili. Já jsem to měl dát, já jsem to nedal. ještě jeden pokus máš. No tak, když dal, nebo Pojď. já se tady zasekl. Ježiši, jsi zaseklý celý. Dobré. OK, tak, Pak vám ukážu. no tak zadávám no one food. Takže jdeme na to. Byl krásný no one food. Krásný. Tak kamarád dělá ten one foot, co jsem já zadával. Tak tento se mu nepovedl, tak ještě jeden pokus. No jo, to se uzná, Ježíš. No tak ještě si dáme pár kol a pak už to dohrajem. Tak kamarád jde na manuál, zadává, tak pojď, zadávej. Krásně. Tak zadávám, teda, tak splňuju Ten byl. No, protože už nemám mysl, co bych zadával. Takže zadávám toto. Jo, takže to je vše, no. Neryznu. Jo. Ty to bude nedačí. Jo. Už to stopni. Tak kamarád jde na to, co jsem zadával. Pojď, kamaráde. To byl krásný fejlíček. Tak ještě jeden pokus. Tak si jsem dal budíčku. No tomu zrovna prý nejde. Já to zvládnu, jo? Neřekl bych. Tak pojď, nevadí, spuchl. No. To nevadí, no. To nevadí, máš písmeno, máš S a hrajeme na to. Takže Travis Scott, indický Travis Scott, fajn. No, takže fin. Tak kamarád zadává, nevím vůbec, co zadává. No, já taky moc nevím. Prostě zkusím. Když to nezvládnu, no tak nezvládnu. Jestli nenatočil jsem to, no, tak. Pojď kamaráde, stávej! Tak to se tady brutálně to se zakop. Jo, tady budu zakopávat prostě. Tak to je prostě nejlepší. Takže se tady vracím, kamarád to nedal, takže má písmeno. Kamarád to nedal, takže má písmeno. Už má SC, ještě zbývá Tčko a budu výherce. Takže bunny hop. To už bylo. Musíš buď normální hop nebo něco. No tak hop. Jako ten byl dobrý. To byl krásný.
Nevadí. Nevadí, nenatáčí ještě. Máme ten borec divný. No tak kamarád mě tady jako dal facku. Jako ten je zlej. No jo, tak ukáž jeden. Hop, normální. GG, tak jeden pokus minus. Co? Měl jsi si všimnout. No to nevadí. Tak prohráváš a já jsem výherce! Neházej po mě to líst. Pomoc! No tak ti z toho to je, aby to bylo všechno. Tak čau!